Takže zdarec lidi, já jsem Action a vítejte u dalšího videa. Kamera už byla celkem zaprášená od té doby, co jsem ji měl naposled. Všichni si pamatujete moje postelní video. V tuto chvíli má nějakých 4000 zhlédnutí, což je naprosto neskutečný a proto jsem se dnešní téma rozhodl zasvětit opět Robinsonovu ostrovu druhou sérii, kam jsem se přihlásil a kam v neděli jedu na casting do Brna. Panebože, to bude akce. No nic. Jak můžete vidět, už jsem celkem zdravej. Tak, jdeme na to. V dnešním videu si rozebereme, proč jsem se přihlásil do Robinsonova ostrova a jestli tam jdu jako Action, anebo Martin Látera. Rozhodně už snad vypadám jako Robinson. Teďka mluvím samozřejmě o tom castingu, který se koná v neděli. OK, takže první věc. Proč jsem se přihlásil do Robinsonova ostrova? To je úplně jednoduchý. Já jsem se totiž přihlásil už do té první série, kam mě nevzali ani na casting. Jo, možná jsem tam ze sebe neudělal až zas takovýho idiota, jako teď. Teď mě vybrali na casting a jsem rád aspoň za tuhle tu malou šanci. Já vím, že je to strašně malá šance, jedna ku milionu. Ale pokud to neskusíte, tak to ani nezjistíte, to je jasný. Proč jsem se teda přihlásil do týhletý drsný reality show? Už odjakživa mě strašně lákalo, fascinovalo dobrodružství. Vždycky jsem chtěl dostat se na nějaký opuštěný ostrov a strávit tam třeba rok o samotě. Prostě jako trosečník. Přitom já sám se nepovažuji za nějakýho všeuměla, nějakýho drsňáka, který všude přežije a tak, jo, který by všechno uměl. Teď já jsem úplně normální blbec. I přesto jdu ale do toho a na ten casting jdu s tím, že to prostě zvládnu. A je mi úplně jedno, co si o tom budete myslet vy, co si o tom budu myslet já a co si o mě bude myslet ta porota, co tam bude. Nemám z toho vůbec strach, ty vole. Zkrátka, vždycky jsem se chtěl zúčastnit nějaký podobný reality show a když mám teďka tu možnost a nevyšla první série, tak doufám, že vyjde aspoň tahle, i když pochybuju. Děcka, dostaňte mě tam, prosím. Dávám za to můj channel, heslo, všechno. OK, přesouváme se do druhé části videa a dostáváme se tak k tématu, které je podle mě dost důležité. Jdu tam jako Action, anebo jako Martin Látera, neznámý človíček. Samozřejmě jako Action, ty vole. Není mocnějšího člověka na český YouTube scéně, jako je Action. Není drsnějšího člověka na český YouTube scéně, jako... Každopádně, Again in Action je moje smyšlená postava, dá se to tak říct, moje druhé já, a všude, co se týče televize, různých reality show, jestli se tam vůbec někdy dostanu, a různých veřejných akcí, tak budu Again in Action. Potkáte mě v soukromém životě někde venku, budu Martin. Takže jo, jdu tam jako Action. OK, poslední věc, kterou vám v tomhle videu chci říct, je ta, že někdy v budoucnosti se chystám natočit svůj první ask. Což znamená, že chci odpovídat na vaše otázky. A proto vás teďka prosím, abyste pod tohle video napsali nějakou svoji otázku. A co vás o mě zajímá, nemusí to být skrz Robinsonův ostrov, už od začátku, co točím YouTube, co vás o mě zajímá, já se to pokusím natočit a myslím, že by to mohlo být super video, co vy na to? Tak jo. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, dejte like, odběr, napište nějaký koment a u dalšího videa se na vás budu opět těšit. Takže se mějte a čus!